Takže ahoj, já vás vítám už u 9. speciálního dílu rozhovoru od kluků z dílny. Tentokrát se podíváme na poslední soutěž naší v roce 2023, což byla první úmak Daltek Rally Valmes. Honza Sedlák nás poprosil, jestli bychom se s ním mohli zúčastnit jako takový mechanici, já a Pepa. Mně se ještě podařilo i tam domluvit, natočit rozhovor s Filipem Hromasem, takže jsem to vlastně spláchnul a měl jsem jednu cestu na Moravu ušetřenou, kdy jsme dokázali spojit dva v jednom. Když jsme přijeli ráno do ranního servisu, tak jsme zjistili, že ty RZ-ty jedou kousíček od toho servisu. Rozhodli jsme se, že teda vyrazíme na RZ-tu a pro vás udělat nějaký videa. Když jsme přijeli na místo, byli jsme na startu první RZ-ty, tam byla udělaná taková motanice, odstartovalo se nějaký metry, vracák, nějaký metry, zase vracák a odjížděl se takovou rychlou pravou zatáčkou. Tak vlastně my jsme tam pro vás dělali live přenos na YouTube. Myslím si, že ty přenosy byly dokonce dva za celý den. Byli jste úžasní, byli tam prostě fanoušci, kteří s náma komunikovali v tom chatu. Myslím si, kdo to viděl, tak asi ví, o čem se bavíme. Kdo to neviděl, má možnost si to na našem YouTubeovém kanálu ještě pustit. Zatímco my jsme pro vás dělali ty live přenosy a snažili se něco natočit z trati RZ, tak kucí posádka Honza Sedlák, Pavel Šimánek závodili. Bohužel, jak asi už víte, tak na 6. RZ-tě došlo k tomu, že Subaru sklouzlo mimo cestu a bohužel nešlo o tamtuť věc. My po všech možných zkušenostech už jsme se domluvili radši na startu s hasičema, který na autě teda měli řetězy. Po skončení týdlenství RZ-ty, kdy vlastně to kompletně otevřou pořadatelé, jestli by tam s náma dojeli a pokusili se Subaru vyndat. Ty teda ochotně řekli, že jo, naskočili do auta po projetí posledního auta a jeli jsme za sebou vytáhnout Subaru. Po příjezdu jsme se malinko zrozili, protože by to třeba z videí nemusí tak vypadat, tak Subaru byl utopen poměrně hluboko. Honza s Pavlem nás vítali historkou, že když tam Subaru zaparkovalo, opřel se o ten strom, tak vylezli z auta a viděli tam starší paní a staršího pána, jak k ním běžejí, tak říkali, já tady bude prostě problém, že jsme jim tady něco zničili. No, ty starý lidi, když k ním, nebo ty starší lidi, když k ním přiběhli, tak první otázka byla, dáte si kafe nebo čaj. Tak to bylo, to je takový hezký prostě, že ty Moraváci, byť něco za chvíli, prostě se tam stane, tak Moraváci prostě vás přivítají, pohostějí. Jsou to prostě úžasní lidi. Nicméně, byť se to prostě nezdá, tak to byl prostě velký problém to auto dostat ven a hasiči s tou svojí L200 to prostě nedokázali. Byť se prostě snažili napřímo to ta vytáhnout nebo prostě přes naviják, jakoby přes skladku, přes strom, co to tam prostě zkoušeli zapřáhnout, tak prostě všechno bylo marný. Z jednoho hasiče potom vypadlo naštěstí, že má švagra s traktorem a s čelňákem, který prostě bydlí nedaleko, tak mu zavolal. Tak prostě švagr toho hasiče prostě přijel s traktorem a zašlo se to auto tahat ven. Hodiny teda přibývaly, zašlo se jako vystmívat, takže to úplně nebylo až tak příjemný. Ale prostě nedalo se nic dělat a to vyprošťování trvalo docela dlouho. To Subaru tam fakt bylo jakoby blbě utopen, že to nešlo nějak napřímo prostě bohužel vytáhnout. Dosvědčují to i tyhle ty obrázky, kdy vlastně traktor to musel předzvadávat a hasiči na navijáku to vytahovali postupně ven, jo. Takže vlastně dvě různé techniky prostě to auto tahají prostě ven, tak to prostě sranda nebyla. My jsme odsud vlastně dojeli se Subaru po ose do servisu, protože auto absolutně nic nebylo, úplně z toho akorát zadní nárazník. Servis jsme zbalili a nezbývalo nic jiného, než najít nějakou restauraci a vydat se na cestu domů. Což se ukázalo jako největší problém celého dne. My jsme dorazili vlastně před jednu restauraci,
Šli jsme dovnitř, objednali jsme si pití, bylo nám divný, že nám nenesou jídelní lístky. Když jsme se zeptali, co se děje, tak vlastně nám řekli, že tam v sobotu večer mají akorát švédský stoly, tak jsme řekli, hele, my jsme tak hladoví, že klidně jdeme i na ty švédský stoly. Tak nám bylo sděleno, že to je dopředu na objednání. Tak jelikož si někteří z nás u stolu objednali čaj, tak jsme si objednali ještě radši nějaký bramburky v oříšky, aby jsme to do další hospody vydrželi na jídlo. Když jsme vyrazili na druhou hospodu, tak vlastně po cestě jsme pomalinko zabloudili, respektive jsme jednou špatně odbočili. A Honza s Pavlem v dodávce s vlekem, se závodňákem, tak se dostali do úzkých, kde prostě se nešlo otočit. Jenže to bylo prostě za vesnicí, totálně zafoukáno, prostě chumelenice. Takže nám Honza volal, říká, hele, dojďte si do té hospody. My prostě dojedeme někam do zádu, se otočíme a dojedeme za váma. No ve finále my jsme přijeli před tu hospodu, hospoda zavřená. A Honza tam ve finále skoro 55 minut musel vycouvávat několik prostě kilometrů, protože tam ta cesta de facto skončila, zmizela prostě pod sněhem, nebylo kde. Takže to jsme se zasekli, ona se blížila 8 hodina a my jsme prostě trčeli prostě pořád na Moravě v takovémhle počasí a hladoví. Já jsem říkal, že v tom posledním městě, co jsme byli ve Vizovicích, tak jsem si dole všimnul, že tam je nějaký kebab. Tak už jsme byli vděční i prostě za něj. Tak když to Honza konečně úspěšně vycouval, tak jsme vyrazili do toho kebabu do Vizovic. Když jsme otevřeli, tak pán, suprová obsluha, ale první, co nám říká, dám vám všechno k jídlu, kromě masa, to nemám. No, tak jsme si tam naobjednali všechno možný, nějakou pizzu, nějaký smažáky, hranolky, prostě, no a pustili jsme se do toho a ten pán, co to tam vlastnil, tak říká, můžu si vás vyfotit a dát to na sociální sítě, tohle jsem ještě nikdy neviděl. My říkáme, jo, vyfoťte si nás, dejte to na sociální sítě, stejně to tam budeme dávat sami. Takže ve finále ten den jsme zakončili takovouhle úsměvnou historkou a musíme opět říct, že to byly další závody, které stály za to. Nicméně, abych byl upřímný, vstávali jsme asi ve 3:15 a domů jsme se zvrátili zhruba ve 2 ráno, takže to byl takový náročný hladový den. Mějte se hezky, doufám, že vás tady ty díly baví a že v nich budeme pokračovat i letošní rok. Na viděnou a naslyšenou u dalšího dílu. Ahoj.